Dobrý den, jmenuji se Zdeněk Koukal, jsem studentem Sezimácké střední a chtěl bych vám představit svůj projekt o návrhu a tvorbě hry o budování továrny. Proč jsem se s tímhle projektem hlásil na středoškolskou odbornou činnost? Přišlo mi to jako velice zajímavé téma, který jsem chtěl sdílet. Chtěl jsem ukázat lidem, že něco takového existuje. A jak jsem toto téma vybíral? Je to kombinace mých zájmů, což je hlavně programování a videohry. V tu dobu jsem zjistil, co je to Satisfactory. Satisfactory je hra, kde stavíte továrnu. Jde o stavění továrny, expandujete továrnu a těmito mechanikami se zlepšujete v určitých oblastech softwarového inženýrství, neboli i ve vašem logickém myšlení. Jakožto cíl jsem si tady dal naprogramovat hru se základními mechanikami, popsat benefity hraní této hry a i samostatnou videohru. Pro ukázku samostatné videohry jsem si připravil malé video, kde ukazuji, jak se ve hře pohybuje, zoomuje se nebo oddaluje s kamerou. Při pokládání se určité továrny neboli těžící stroj dá položit pouze na ložisko železné rudy a ostatní továrny kamkoliv. Zároveň je zde ukázáno, že jestliže se továrna dá propojit, zobrazí se modré pole, jestliže ne, tak červené. Když se továrna propojuje, tak se musí zvolit zelený mód propojení. Pomocí pár kliků propojíme všechny továrny a musíme ale jim vybrat plánek. Tímto plánkem začne produkce, pokud je dostupný materiál. Takto se hra rozvíjí dál a dál, dokud máte čím lepší suroviny, tím víc jich je třeba a expandujete. Toto je základní myšlenka hry. Tuto hru jsem dělal v Unity pomocí Visual Studia a jazyku C#. Pro tvorbu hry bylo potřeba vybrat menu. Šlo o menu, kde by se hráč mohl jednoduše pohybovat, proto jsem zvolil minimalistický styl. Další na řadě byl save and load systém, neboli načítání a ukládání hry. S tím, že první mechanikou, která se zde ukazuje, je výstavba továren. Ta je udělána pomocí již dříve zmíněného menu a zde je vidět znova, jak se tato továrna dá položit. Dále byl systém propojení a mazání. Továrny se dají propojit tím, že si vybereme továrnu, kterou chceme propojit, její výstup, a propojíme ji s továrnou, kam má daný materiál jít. Pro odstranění továrny je zde ikonka s košem, který zapne mód odstraňování. Stačí jenom kliknout na továrnu a továrna zmizí. Poslední je princip funkce továren, kde je zapotřebí nejdříve vybrat plánek. Po vybrání plánku nás hra přesune do panelu výroby, kde jsou všechny důležité informace, které hráč potřebuje k tomu, aby mohl hrát. Toto jsou všechny body, které jsem musel splnit, abych mohl vytvořit demo. Toto demo má minimální požadavky, které jsou vidět na obrazovce. Další věc, o které bych chtěl mluvit, jsou tedy benefity hraní a využívání herních mechanik. Tyto benefity si nejdřív ukážeme na příkladech. Pro první příklad zde mám obrázek z domečky, které mezi sebou mají nějakou telefonní linku. Kdyby se k ním chtěli připojit jejich kamarádi, tuto linku bychom mohli pouze prodloužit a mezi všemi domy ji jenom rozšířit. Jenže přijde spousta domů, přijdou v nevhodný čas, do toho přijdou domy, které chtějí mít vlastní telefonní linku a už to začíná být takové nepřehledné. Tohle to pokračuje, až nakonec máme něco, čemu se říká špagety. Tyto špagety se vyskytují i při programování v kódu, nebo v dříve řečené hře Satisfactory, či v moderních diagramech. Tady mám pro ukázku, jak by mohly vypadat špagety při postupem toho řešení, kterého jsem předvedl v dané hře. Zlepšuje tedy schopnost plánovat. Pro další mechaniku jsem si vybral výrobní linku, kde se netvoří žádné kostky. Máme tady pláty, ale chybí nám železné tyče. Je třeba tedy se podívat dál po té lince, kde je chyba. V první továrně je vše v pořádku, úložiště plné, čeká na odevzdání
další továrně nejsou železné tyče. Proč nejsou železné tyče? Chybí tady vstupní materiál. Je třeba jít o krok zpátky a zde je vidět, že jsme si nevybrali plánek. Jak jsem dříve říkal, nevybráním plánku továrna nemůže fungovat, tudíž nefungovala celá linka. Tímto se hráč učí takzvaný backtracking neboli code tracing. Můžeme to pojmout více slovy. Zlepšuje to schopnost pohybovat se, sledovat kód, pohybovat se v daném problému a určit přesně, co za věc tento problém způsobí. Dříve řečená vlastnost by se na tomto obrázku dělala velice špatně. Je tedy třeba dbát i na čitelnost. Dále si můžeme každou výrobní linku představit jako server. Tento server má nějaký výkon. A pokud bychom chtěli zvýšit jeho výkon, navýšíme tedy počet procesorů. Tím server vertikálně zvýšíme. Tomu se říká vertikální škálování. Dále, pokud bychom nechtěli zvýšit výkon toho serveru, ale zvýšit výkon celé služby, je také možno přidat další server. Tomuto se říká horizontální škálování. Hra nás tedy učí i škálovat. Dále můžeme vidět, že výrobní linka nakonec můžeme vidět, že výrobní linka má nějaký tok. Ze zhora přijde materiál do huti, ta jej zpracuje, pošle jej do konstruktéru a tak dále. Pokud bychom chtěli zvýšit celkovou výrobu, tak například zvýšíme 3x počet konstruktérů. Když zvýšíme 3x počet konstruktérů, musíme dbát na to, že nahoře směrem nahoru k toku se zvýší i 3x nápor na hut. Této závislosti se říká upstream závislost. Naopak, nyní, když máme 3x tolik větší output, je třeba mít i nějakou službu na konci, která bude schopná tento output zpracovat. Tomuto se říká downstream závislost. Se znalostí těchto závislostí musíme počítat s tím, že zde ve hře je dobré, pokud máme nějaké materiály navíc. Pokud materiál čeká, vše je správné. Naopak v realitě, pokud bereme každou linku jakožto službu pro zpracování informací a máme nějaké uživatele, který touto linkou prochází skrz web, je třeba naopak mít vždy volné místo, protože lidi nemůžou čekat na odpověď od webu. Toto jsou všechny benefity, které jsem si v této prezentaci připravil. Nejsou to žádné tajné dovednosti, ale jsou to cenné vlastnosti, které se uplatňují ve vysoce placených pozicích v oboru softwarového inženýrství a informačních technologií. Na závěr, ať je to jakákoliv videohra, videohry jsou dělány hlavně proto, aby bavily. Jsou tady zde také videohry, které tak dělají s tím, že rozvíjí logické myšlení a schopnost lépe přemýšlet, což je skvělá vlastnost. A co se týče mě, já jsem uspěl v tvorbě herního dema, rozšířil jsem si své znalosti programování a popularizoval jsem toto téma, podělil jsem se s vámi o něco, co si myslím, že o čem by se mělo víc bavit a mělo by se této problematice věnovat více času. Toto jsou odkazy, ze kterých jsem čerpal. Dá se zde i stáhnout ze stránky itch.io moje demo videohry. Já vám děkuji za pozornost. Zde jsou dostupné všechny odkazy, ze kterých jsem čerpal ve tvorbě této prezentace a zároveň odkaz na stažení hry ze stránky itch.io. Já vám děkuji za pozornost a mějte se hezky. Nashledanou.